Takže vážení přátelé, máme tady další zážitek. Je to poslední trajekt z Bognes do Lodingenu v Norsku. To je naposledy, co jdeme na trajektu v Norsku. Takže super. Ahoj, ahoj, zdravíme vás. Takže přesouváme se z Bognes do Lodingenu mezi fjordama. Je to nejdelší trajekt, ale to je zážitek na půl. Takže super. Nádherný zážitek, tak se mějte hezky. Čauky, čauky. Zdravím ještě jednou naposledy v Norsku. Takže čauky, čauky a ahoj.